Il y a le nom de scientifique célèbre. No, tak my jsme s Patrikem zatím stále v Praze, protože nám máme spožděný autobus o hodinu, takže teď si tady dáváme kafíčko a tak. Takže to nám to fakt dneska jakože hezky začíná. Tak přátelé, neuhodnete, co se nám stalo. To je fakt naprosto šílený příběh. Jak jsme vám tak jako před několika hodinama ukazovali to, jak si dáváme ještě v kavárně kávičku kvůli tomu, že náš autobus má hodinu zpoždění, tak to byla mylná informace. Měl zpoždění jenom 5 minut. Jenom 5 minut. A my jsme teda jako kvůli tomu, že nám to tam psalo, že to bude mít 60 až 70 minut zpoždění a že máme koukat jako aktuálně na to, co se s daným autobusem děje, no tak prostě jsme si šli dát kafe, pak jsme se vrátili, čekali jsme tam tak 30 minut, 40 minut, furt se nic nedělo. No, tak jsme zavolali na Flixbus a zjistili jsme, že to byl mylný e-mail a že se jako nám hrozně omlouvá, ale že ten autobus už dávno odjel. Tak my už bychom měli konečně za pár minut být v Paříži. Fakt jsme nejvíc se těšíme, protože to byla fakt jakože šíleně dlouhá cesta, šílený komplikace a tak. Takže doufám, že už se nic špatného nestane, už to bude všechno jenom dobrý. Teď jsme tady ve vlaku. Máme jakože celkem fajn vlak. Takže je to i strašně jako příjemný, je to vlakem mnohem víc než autobusem, to jsme málem jako by umřeli, to bylo fakt hrozný. Jsme jeli, já nevím, od půl 12. do půl 9. jsme jeli autobusem. A jako to cesta byla úplně šílená, byl tam přetopíno, nedalo se tam pořádně vůbec jako spát, sedačky byly nepříjemný. No, hrozný, fakt ten vlak je mnohem lepší. A kdyby se Patricio nebál letět letadlem, tak bych 1000krát radši letěla letadlem, protože tadyhle cestování je šílený. Ale zase se mi jako hrozně líbí jako sledovat tu krajinu, takže zrovna jako je to fakt hnusný, ale jinak jako je to takový zajímavý vidět, jak to jako i jinde vypadá, nebo i jsme procházeli tím Mannheimem, tak je fakt jakože hezký čistý město. No, rozdíl od nějakých takových těch jako měst v České republice, no, co si budem. Tak my právě teďko vyrazili na Eiffelovku, teď jsme se ubytovali, trochu jsme se odpočinuli a vyrážíme. Scientiste célèbre de France, par exemple La Perron ou Lagrange ou je peux voir Carnot ou Fourier. Hein? Et c'est bon pour nous? Dis-moi. Hein? C'est pas scientiste, c'est to byla jsem kamerám. Konec našeho francouzského okýnka, my právě sedíme tady pod Eiffelovkou a je to tady nádherný. Fakt strašně krásný. Tak já vás zdravím z našeho druhého dne v Paříži, tyko právě jedeme do Versailles a potom večer se budeme zase podívat do města.
ty se natáčíš. Ty jsi fakt dobrý debil. Je to Platón. Takže potom v popis fotky bude, strčil jsem Platónovi prst do nosu. No já mu ale nestrčím prst do nosu, to je hrozně vysoká. Můžeme udělat fotku, jak se mu snažím strčit prst do nosu. Do Paříže. Byli jsme se podívat na Notre Dame. Teď jsme tady v centru a ještě koukáme na nějaké další památky. Už je trošku zima, ale je to vážně strašně krásný. Prožíváme náš třetí den v Paříži a dneska se tak budeme jenom tak jako procházet, nemáme úplně striktně kam chceme jít. Ale rozhodli jsme se, že se vydáme na Sacré-Cœur a právě máme tady před sebou asi tak půl kilometrový schody a vůbec se nám to nehlíbí, protože jsme žádnou tělocvičnu vůbec jako nechtěli dělat. Mhm. Tak my jsme právě došli ty schody a zjistili jsme, že tady jsou ještě další. To prostě to nechceš. To vůbec nechceš, já jsem ještě furt docela nemocná, takže myslím, že tam v půlce těch schodů někde asi umřu. No jo, tak to si budu muset vzít její foťák. Hrozný. Hlavně dneska je konečně teplo, což je jako skvělý. Akorát už jsem se musela slíknout, protože bych fakt asi umřela. Ty schody, to bylo fakt jako docela nečekaný. Ale já si myslím si, že to stálo za to, protože je to fakt moc hezký. Patrik se právě vrací do mladých let, takže já mu dělám maminku a hlídám mu tady věci a on se tamhle s malejma dětma, tamhle s chlapečkem jedou spolu. Patriku, čau! No roztomilý. Ty chlapy prostě nikdy nepřestanou být děti. Takže dneska jsme byli na Sacré-Cœur, tam jsme si to šli celý projít až k Moulin Rouge a teďko jdeme k opeře, tam bychom si potom chtěli dát někde nějaký jídlo, zatím jsme byli teda jenom na kávě a tam bychom si potom chtěli dát někde nějaký jídlo a půjdeme dál k Louvru a takhle jako projdeme víc těch památek jako Palais Royal a potom chceme jít k Vítěznému oblouku a dneska bychom chtěli jít večer trošku jako dřív domů, protože většinou přijdeme v 10 a jsme strašně unavení a potom jakoby vycházíme třeba až, já nevím, vstáváme až v 11 nebo něco takového, že tentokrát bychom možná chtěli vstát trošku dřív a zítra chceme strávit skoro celý den v Louvru na Monu Lízu a tak a potom se zase jenom tak jako procházet a
potom v pondělí chceme jít na nějakou jako nějaký větší oběd, takový jakože víc francouzský nebo na brunch nebo něco takového. A potom už to jen tak jako lehce projdeme a večer pojedeme domů. Ale zatím se nám tady hrozně líbí, věď? Se nám tady hrozně líbí. Jo. Ten je tak hrozně výřečný. My jsme se tak trochu ztratili, jsme chtěli na invalidovnu a omylem jsme zabočili do nějaké zahrad. Ale je to tady hrozně hezké, je to nějaký muzeum a normálně se tady jako platilo vstup, ale tím, že jsme studenti z Evropské unie, takže jsme nic neplatili, takže jako super a je to tady moc hezký, akorát už máme strašný hlad. Už jsme jako říkali, že ve 4 půjdeme někam na oběd, ale jako jsme se tak vytyčili tu trasu, kudy jako chceme jít a kam se chceme dostat. A tím, že takhle jako vždycky něco vidíme a jdeme úplně jako jiným směrem, někam jinam, protože nás vždycky něco strašně jako zaujíme a potom teprve jdeme jako tou cestou, kterou jsme si vymysleli, tak se nám to protáhlo už 6. A my jsme furt ještě nic nejedli, takže teďko si to projdeme tady a potom půjdeme teda ještě na tu invalidovnu a potom už konečně na nějaký jídlo a potom ještě na oblouk chceme se jít podívat. Ale fakt, já úplně tak strašně miluju cestování, protože to je fakt strašně jako krásný prostě procházet si to město a cítit to město a úplně se jako představovat si, že bych tady bydlela a strašně se mi ta představa líbí, ale to se mi líbí fakt asi úplně všude. Tak my jsme se dneska naobědvali doma. Vzali jsme si deštníky, protože prší. A jedeme do Lidlu. A uvidíme, no, jak to bude probíhat, jestli teda půjdeme ještě někam jinam, protože by třeba za 2 hodiny už pršet nemělo, tak uvidíme. Tak doufám, že se stihneme ještě někde jako trochu cournout, protože zítra už nebude tolik času. A fakt jsme se to moc užili. Fakt Paříž je nádherný. Pařížský metro je trošku něco jiného než jak známe mi metro, protože je to spíš taková jako tramvaj, která jezdí pod zemí, protože nejezdí tak rychle jako naše metro, navíc není tak hluboko jako naše metro a ty zastávky jsou hodně blízko u sebe, že to má třeba, nevím, 30 zastávek, prostě jedno metro. Že třeba vždycky jedeme prostě 20 zastávek, než se dostaneme vůbec do centra, protože bydlíme jako úplně na okraji, na konci, na koneční stanici linky 7. A je to takový jako, ty vagóny jsou mnohem starší než ty naše vagóny, tak je to takový jako neúplně hezký pro nás, ale zase nějaký ty linky mají už hodně podobný vagóny a jsou jakoby ty linky celkově dost podobnější těm našim, třeba jednička je fakt moc hezká. A nějaký ty zastávky jsou fakt jakože vypiplaný. Takže už se to trochu přibližuje tomu modernějšímu pojetí metra. Ale tenhle nějaký ty linky jsou fakt dost jako ošklivý. A hlavně i jakoby výjíždějí dost na světlo, nebo jakože, jak bych to řekla? Spod zemí prostě. Takže se občas jako kocháte i tou krajinou, je to spíš fakt takový jako, taková jako tramvaj, no. A navíc oni tady mají stát jenom 8 linek tramvaj, takým jsme teda žádnou tramvaj neviděli, ale četli jsme si o tom. Pokud je tady pár autobusů, ale fakt většina lidí jezdí tím metrem. Hey.
Tak my jsme právě vyšli z Louvru, byli jsme se podívat na Monu Lízu a tak dále. Strávili jsme tam asi 3 hodiny, bylo to fakt docela to šlo, bylo to docela zajímavý. Konečně přestalo pršet, takže se jdeme ještě podívat na pár nějakých památek. Teď jsme tady na náměstí a jdeme na Vítězný oblouk. No a to bude naše poslední návštěva, potom už si jenom půjdeme koupit nějaký jídlo na zítra a zítra už odjíždíme domů. Takže my jsme dneska naposledy u Eiffelovky a zítra jedeme domů. Tak já jsem se s vámi chtěla rozloučit, doufám, že se vám video líbilo a snad zase u nějaký další cesty.